Ahoj, děti! Na straně 27 pokračujeme třetím cvičením a toto třetí cvičení vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte si video, nebojte, za chvíli si porovnáme řešení. Tak než jste se pustili do práce, přečetli jste si zadání počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak jdeme řešit. 32 minus 2 rovná se. 30 minus 2 rovná se. Pozor. 28. Kde mám? Tady. No a 32 minus 4 rovná se. Říkáte také 28, protože vlastně tohle je rozklad tohoto čísla přes desítku. Takže když jsme tady odečetli postupně minus 2 a minus 2, tak tady jsme odečetli na jednou minus 4 a výsledek se nezměnil. Tak jedeme dál. 26 minus 6 rovná se. 20 minus 1 rovná se 19, stejně jako 26 minus 7 rovná se 19. Tady to zkusíme vzít obráceně. 38 minus 9. Jak to vypočítám? Buď to vím hned, nebo si pomůžu rozkladem. 38 minus 8, abych se dostal na desítku, jsem na 30, minus 1 rovná se 29 a už vím, že 38 minus 9 rovná se 29. Tak a tady byl výsledek. 17, stejně jako tady. Kontrola, svítíme zeleně, no a ještě se v interaktivním cvičení přesvědčíme, jestli jsme to pochopili. Tak, tady je rozklad. 31, minus 1, minus 2. U kterého příkladu mě to pomáhá? 31 minus 3 a výsledek rovná se 28. Další rozklad. Tak, podívejte se, který příklad pomáhá a výsledek příkladu 24 minus 7 rovná se ano, 17. Další příklad Výsledek 28, rozklad, příklad, a výsledek víte, také 28 a ještě 1, 26 minus 6 minus 3, 26 minus 9 a výsledek. 17. Já si myslím, že jsme i třetí cvičení velice dobře zvládli.